Hello and good evening, everybody. Dobrý večer vám všem. And thank you very much that I'm allowed to stay here this night with you. A děkuji za tu přednost, že dnes večer mohu stát tady na tomto místě. Well, my name is Ronnie Schreiber. I'm from Germany. Jmenuji se Ronnie Schreiber a jsem z Německa. And since several years, I travel around the world, visit some places, some different countries. A za posledních několik let jsem procestoval kus světa, navštívil řadu různých zemí. And as a missionary, I see a lot of different places in the world. A jako evangelista jsem navštívil různá místa, rozdílná a roztodivná místa na zemi. And you know, the good thing is, in all these countries where I am, I find true Christians. A to, co mě vždycky potěšilo, ať jsem cestoval kamkoliv, tak vždycky jsem všude našel alespoň nějaké věrné křesťany. People who spend time together and under God's word. Lidi, kteří tráví čas spolu a tráví čas studiem Božího slova. And this is what we want to do here as well in the next days. A to samé chceme dělat i dnes večer a v následujících večerech tohoto týdne. Together we want to read the Bible. Společně chceme studovat Bibli. We want to go to some specific topics. Chceme se věnovat několika specifickým tématům. So we will have a sanctuary session or sanctification session. Budeme mít tedy téma posvěcení. But today we want to speak about marriage. Ale dnes večer chceme hovořit o manželství. So there are two topics we want to speak about. Jsou tu dvě témata, o kterých chceme hovořit, kterým se máme věnovat. Well, tonight we want to speak about why is there a marriage? What is this for? Dnes večer bychom se chtěli věnovat tématu, proč má manželství nějaké opodstatnění, proč tu je, proč existuje. And tomorrow we want to have a look, how did it work? A zítra večer se budeme věnovat neméně důležitému tématu, jak to má fungovat. So may I ask how many of you are already married? Mohu se tedy zeptat, kdo z vás už je v manželství, jestli se odvážíte zvednout ruce? Okay, that's at least 2/3, yeah. To je více než 2/3, to je hodně. Okay, great. Maybe then you know the topic better than me. Možná že už jste starší a zkušenější než já. So we will have a look to marriage. Takže budeme se věnovat manželství. Well, there's one thing. Je tu jedna věc. The marriage is one of the very gifts that we received back from the time in Eden. Manželství je jedním ze dvou darů, který nám byl dán už v rajské zahradě. So the marriage is really a blessing between man and woman. Je to tedy požehnání, které má prožívat mezi sebou muž a žena. And it is beside the Sabbath. A tedy kromě nebo vedle soboty. It's one of the inheritance all the time from Eden. Je to dědictví z ráje. And today it is still there. A pořád ho tu máme. And we're still enjoying this marriage. A pořád máme možnost se z něho radovat. But why has God given this in Eden? Ale otázka zní, proč Pán Bůh nám tento dar dal? So what was this marriage for? K čemu vlastně vytvořil manželství? Well, we will have a look to the Bible, to the very first book. Podíváme se do Bible, úplně do té první knihy. And now we will read this. A přečteme si to česky rovnou, asi to bude rychlejší. Tady se říká, Hospodin Bůh také řekl, není dobré, aby byl člověk sám, opatřím mu rovnocenou oporu. To je v 1. Mojžíšově 2. kapitole 18. verši. So well, when God has created Adam, když tedy Bůh stvořil člověka, Adama, he says, oh, I guess Adam needs something more. On říká, bude ještě potřeba něco. And he did something. A udělal něco. He made a wife for him, and the wife is called how? Vytvořil, stvořil ženu. Manželku. What is the name of the wife here? Jak je nazvána ta manželka tady? Jak se o ní hovoří? Is this in Czech the same like in English? Is it a helper? Yeah. Yeah, it's a helper, right? This is a Thank you very much. Equal supporter and equal helper. V češtině se tady říká, že to je rovnocenná opora, nebo mohli bychom říct podpora. Well, sometimes people when they read this text, they say, "Oh, well, Eve is a helper." Někdy lidé, když čtou tento text, tak si řeknou, "Aha, no, Eva to je nějaká podpůrná osoba pouze."
So there's a big strong Adam. Tady je velký silný Adam. And then there is his helper. A tady je ta pomocnice někde. Have you ever thought about this? Přemýšleli jste někdy o tom? Do you ever had these thoughts? Napadlo vás někdy toto? Adam and the helper. Adam a pomocnice. Well, I was thinking about this. Já jsem o tom přemýšlel. But you know, it's a very special thing in our Western culture. Ale v naší západní kultuře je tu zvláštní věc. Well, we would say there was a strong Adam. Řekli bychom, tady je velký silný Adam. And his helper. A ta pomocnice. But think about it would be different written in the Bible. Ale podívejme se, kdyby to bylo napsáno obráceně. If Eve would have been made first. Kdyby byla žena stvořena první. And then later Adam. A potom muž Adam. As a helper. Jako pomocník. Then sometimes in the Western world we would say. Ten západní člověk by řekl, there was Eve, tady byla Eva, but she needs a strong help of Adam, ale ona potřebuje toho silného pomocníka, so the great helper would come. Tak přijde velký pomocník. So something that we have in our Western mind. To je naše západní myšlení. But there's a very special thing about these helper. Ale o té pomoci je tu zvláštní věc. Well, this word helper, to slovo opora nebo pomoc nebo podpora, jak je to v různých překladech. In Hebrew, the word that is used here is Eza. Ale v hebrejštině nacházíme slovo Eza. Now, Eza is in more than 19% of all cases in the Bible just used for a special thing. 90%. Yeah, 90%. To slovo je v 90% v Bibli použito pouze v jednom kontextu. And it's normally connected with God. Je to ve spojení s Bohem. So God is a helper. Jako Bůh, jako pomocník. Or God is my help. Bůh je moje pomoc. In all these cases, they will use the word Eza. Je použito slovo Eza. And now it's used here to introduce the woman. A tady je použito ve chvíli, kdy je představena žena. And this makes a totally different view. Když se nad tím zamyslíte z tohoto pohledu, je to úplně jiné. Because it is something like God's help. Je to Boží pomocnice. And when I first realized this, I was thinking about this is a very high name for the wife. A když jsem si tohle to dal dohromady poprvé, tak jsem si říkal, to je vysoké ocenění pro ženu. Like God's help. To je Boží pomocnice. Well, let us have a look why God has made Adam and Eve. Podívejme se na to, proč Bůh stvořil muže a ženu, Adama a Evu. And he made them slightly different. A vytvořil je rozdílné, jako rozdílné bytosti. When God made Adam, Adam, he was fine. Když Bůh stvořil člověka jako muže, jako Adama, byl dokonalý. There was nothing wrong with Adam. Nic na něm nebylo v nepořádku. But it seems like he needed a helper. Ale ukázalo se, že potřebuje pomoc. But why? Ale jakou? Well, let us look to the story. Podívejme se na příběh. Do anybody of you know this guy? Kdo z vás zná tohoto pána? Oh yeah, well done. It is Henry Ford. Je to Henry Ford. He was the one who built up the Henry Ford Motor Company in Detroit. Je to člověk, který založil známou automobilku v Detroitu před mnoha lety. And so this was around 1905, 1910, 1915. 1905, 10, 15, to byly ty roky. So and he built up these cars called Ford Model T. A začal stavět ta auta. Tahle ta auta, která byla nazvána Model T. And maybe you have heard this under the name Tin Lizzy. Tin Lizzy. Tin Lizzy. This is the name for the car. Okay. A dávali se jim různé přezdívky, ale bylo to známo jako Model T, T-čko, bychom řekli česky. Now something very special happened in these old days. A tehdy se stalo něco zvláštního. When he first developed these cars. Když začali v továrně stavět ta auta. The people they love these cars and want to buy some. Lidé si je oblíbili a chtěli si je kupovat. But they need to wait for a long time. Ale museli dlouho čekat, protože výroba nestíhala. Because these cars must be built. Ta auta se musela postavit, musela se dát dohromady, poskládat. And so finally the market was growing. A trh velmi rychle rostl. But they were not able to build as fast cars as they need. Ale továrna nestíhala vyrábět. So Henry Ford one day when he was wandering around. A tak Henry Ford chodil sem a tam a přemýšlel.
He had a look to some very special so industries and factories. Díval se v různých továrnách, v různých průmyslových odvětvích, jak to tam dělají, jak jim jde výroba. And there he visited a big butchery. A dorazil také na jatka. And there were so swines or pigs hanging. A tam měli pověšená ta rozpůlená prasata, ty vepře. And they were hanging on such kind of assembly lines. A měli je zavěšené na takovém laně. And the butchers, they were cutting the meat. A ty řezníci tam porcovali vepře. And because of these assembly lines, it moves very fast. A celé se to pohybovalo. Ten řezník stál na místě, ta linka jela. And Henry Ford was thinking, maybe I can transfer this to my car company. A Henry Ford se na to díval a říkal si, možná, že by se to dalo použít i u výroby aut. Well, not the swines, but the assembly lines. Neskládali bychom tam prasata, ale auta. And then he figured out how to make the chassis, so the cars, move on a kind of assembly line. A tak vymyslel, jakým způsobem udělat pás, který může se pohybovat a lidé stojí na místě a skládají ty jednotlivé díly a ta linka popojíždí. And then all the people were standing at these lines and working. Takže ty dělníci stáli vedle sebe na té lince, pracovali každý na tom svém úkonu a ta linka pomalu popojížděla. And they were able to make it much faster. A byli schopni takto pracovat mnohem rychleji. But they couldn't even fit the market. A tím pádem rostla výroba, rostla produkce, rychlost produkce. So they employed every man around Detroit. A tak zaměstnali všechny dostupné schopné dělníky v Detroitu a okolí. And finally every man in Detroit was working in his company. A nakonec vlastně všichni schopní muži pracovali u Forda. But they were still not fast enough. A pořád to nestačilo. And do you know in these days you were only able to buy this car in black color. Tehdy jste si mohli koupit téčko pouze v černé barvě. They had a lot of different colors there. Samozřejmě bylo možné použít jiné barvy. Only allowed to buy it in black. Ale Henry Ford vždycky říkal, vyberte si jakoukoliv barvu, když bude černá. Because the black color would dry up a few seconds faster than every other color. Protože on si spočítal, že ta černá schne o trochu rychleji, o několik sekund rychleji, a tím lze zrychlit výrobu. So fast they need to build these cars. Protože ta auta musela sjíždět z té linky rychlým tempem. And the price of the car drops to $349. $349. A cena toho auta tehdy spadla na $349 tehdejších. A horse and a chariot was cost $520. A vůz pro koně stál $520 tehdy. So the car was cheaper than a chariot and a horse. Takže najednou to auto bylo levnější než vůz, kde ještě jste museli mít koně, že? And of course even more people want to buy it. Ještě víc lidí chtělo auta. And then they had a very crazy idea. A pak přišel takový bláznivý nápad. Henry Ford, he was thinking about maybe we could employ women. A Henry Ford zase přemýšlel, protože už neměl koho nabrat, koho zaměstnat, a řekl si, no možná bychom mohli zaměstnat ženy. And the people say, no, you cannot employ women in the metal industry. A lidé říkali, to není možné, nemůžeš zaměstnat ženy v továrně, to nejde. They get injured. Mohou se tam zranit. We need to take care. Musíme na ně dávat pozor. The skin is too thin. Jejich kůže je příliš tenká. Oh, well, we shouldn't do this. Ale můžeme to zkusit. But Henry Ford, he said, well, you know, we have a lot of work. We have these assembly lines. Henry Ford říkal, my máme tady spoustu práce, linka běží. Let's try. Zkusme to. And he brought this out to the newspapers that women will be accepted in this metal industry. A pustil do novin reklamu, že přijímají i ženy. And a lot of women came. A řada žen přišla se ucházet o práci. And then they filled up whole assembly line there. A najednou u té výrobní linky. And they were working as men. Stály ženy a pracovali jako muži. And then they figured something out. A najednou se zjistilo, zajímavá věc vyplula na povrch. Well, the women were doing exactly the same job like the men. Protože u té výrobní linky ženy dělaly naprosto stejnou práci jako muži. And while the Ford management was watching over the assembly lines, a Fordovi lidé sledovali, co se na té lince děje. They figured out that the women line is much faster than all the men line. A zjistili, že na té části, kde pracují ženy, to jde mnohem rychleji od ruky. And they were thinking, what happened? Co se stalo? And so, did they take a serious look? Zkoumali to. And they made a study about this. A začali tu problematiku studovat. Proč to je?
And they were studying the work of man. Studovali, zabývali se tím, jak muži pracují. So the car came. Přijelo to nehotové auto. The guy will take the spare parts. Ten muž vezme díl. He will fit it in. Nasadí ho tam. Screw it tight. Přišroubuje. Talk to his opposite. Prohodí slovo s kolegou. Check the system. Zkontroluje ten díl. Talk to his neighbor. Ještě prohodí slovo s druhým kolegou. Finish it and give it a ride. Dokončí to a linka ten díl odjíždí. The next car will come. Další část přijíždí. He will take the spare parts. Vezme díl. He will fit it in. Nasadí ho. Tighten the screws. Přišroubuje. Talk with his opposite. Prohodí slovo s kolegou. He will check the system. Zkontroluje. He will talk to his neighbor. Ještě prohodí další větu s druhým kolegou. He will finish everything up. Dokončí. And he will give it a ride. A odjíždí. This was the usual way the man. Takhle to šlo celou dobu. And now they were watching to the assembly line of the girls. A teď se dívali na ty, na ta děvčata. Same job. Stejná věc. So the girls were standing there. Ty dámy tam stály. They take the spare parts. Vezme díl. They build it in. Nasadí ho. They tighten it. Přišroubuje. While they were talking with the opposite. Zatímco se baví s kolegyní. They check the system. Zkontroluje mezi tím věc. While talking with the neighbor. Když hovoří s tou druhou kolegyní, už to kontroluje. Finish it, díl odjíždí. And the next car will come. A další přijíždí. And this was much faster than the males. Takže to bylo o polovinu rychlejší než u těch mužů. So they were wondering. Zvláštní. And then they figured out that can it be that the brain of men and women is different? Dívali se na to a přemýšleli, jak je to možné. Není to tím, že máme rozdílné mozky? Whenever a man was tightening the screw, když ten muž šroubuje šroubek, he stopped talking. Tak nemluví. When he starts talking, když mluví, he loses screwdriver. Nešroubuje. Well, almost. Tedy většinou. But this was different. A to byl hlavní rozdíl. And then they figured something out in the brain. A potom tedy došli k tomu, že to souvisí s mozkem. When God has made man and women, když Bůh stvořil muže a ženu, he gave them a different brain. Dal jim rozdílné mozky. Well, here's the brain of a man. Tady je mozek muže. And what you see here, když se na něj podíváte, is these blue lines. Tak ty modré linky. These blue lines will describe a connection. Inside one half of the brain. Ty modré linky naznačují nervová spojení v obou polovinách, v obou hemisférách mozku. The red lines, if you look very close. Když se podíváte, pokud je tam vůbec vidíte, tak jsou tam červené linie. My máme teďka ukazovátka dvě. The red lines will describe a neuron connection. Je tam několik, jenom málo červených spojení, kde jsou spojeny obě dvě poloviny. A red line will show a neuron connection between the both sides of the brain. To jsou nervová spojení, která spojí obě dvě hemisféry, obě části mužova mozku. And so you can see that the brain of a man is working on one side very strong. Takže on vidíte, the other side, že ten mozek muže pracuje na jedné polovině velmi dobře a pak na druhé polovině zase velmi dobře. And it's a bit connected. A je trošku spojený. Well, the brain of a woman. Ale mozek ženy. It looks like this. To je úplně jiný příběh. Oh, I guess I have experience. Asi s tím máte zkušenost. Well, you can see the blue lines here as well. Vidíte tam nějaká modrá spojení, když se dobře díváte. A blue line is a neutron connection inside a a jak už víme, ty modré linky ukazují spojení, nervová spojení v rámci té jedné hemisféry. A red line connected both halves. A červené linky spojují obě dvě. Well, in the woman brain is a little bit smaller. Ten mozek ženy je trošku menší, but looks like a sponge. Ale vypadá jako veliká houba. It is very connected. A je naprosto skrz naskrz propojen. So women have 8 times more connection between the brain half. Ženy mají více než 8x víc spojení mezi hemisférami než muži. Well, by accident? A jakousi náhodou? Well, God has made this. Ne, Pán Bůh to tak udělal. God had a reason for this. Pán Bůh proto měl i důvod. I mean, God had used Adam to have a brain like Eve as well, both in one.
So God could have made Adam to Pán Bůh mohl vytvořit Adama s mozkem stejně nastaveným, jako byl mozek jeho ženy. But he hadn't. Ale neudělal to. And do you know that in the Henry Ford Motor Company they made this big study? A jak už jsem tady zmiňoval, ve Fordově společnosti udělali velký výzkum. And they figured out that men, for example, have very special fields to work and women have other fields. A zjistili, že muži dobře pracují v určitých oblastech, v určitých oborech. A ženy zase v jiných. For example, do you know that housekeeping work is easier for women than for men? Víte třeba, že uklízet domácnost je mnohem snazší pro ženu než pro muže? Well, that doesn't mean that we men should not do it. To neznamená, že by muži neměli pomáhat. But for a girl it's easier to do it. Ale pro ženy je to jednodušší. Because if they're repeating work, protože se tam opakují činnosti, opakují se tam úkony. It's quite boring for a man. Pro muže to je zdrcujícím způsobem nudné. Because a man is focused on this work. Protože muž se soustředí na konkrétní práci. And it will come again. Znovu a znovu. And again. A znovu. And again. A znovu. And his brain is just fixed. A jeho mozek se tam zasekne. It's even a bad work for a lady. I pro ženy je to nepříjemné a nudné. But she can take it a different way. Ale žena k tomu přistupuje jinak. For example, when I iron my shirt. Například, když já si jdu žehlit košily. I'm iron my shirt. Já si žehlím košily. And I do nothing else. I iron my shirt. A nic jiného nedělám, než žehlím košily. My focus is on my shirt. Já se soustředím na tu košili a na tu žehličku. When the door ring, I'm in trouble. Když zazvoní zvonek, mám problém. Well, women. Ženy. They can iron a shirt as well. Žehlí košily nebo něco jiného. Have a friend. Kamarádku na telefonu mají a žehlí. Cook some lunch. Mezitím ještě míchá oběd. And take care of four children. A dívá se kolem, kde běhají čtyři děti. A man would collapse. Muž by u tohohle toho skolaboval. But this is because of the brain connection. Záleží to na mozkových spojeních. By the way, you can train this as well as a man. Samozřejmě můžete se v tom cvičit a můžete se naučit dělat několik věcí najednou. But you will not be able to reach the high level of the other gender. Ale nikdy jako muži nedosáhnete toho nejvyššího mistrovství. Now it was God's plan to build it. Pán Bůh měl plán. So he made man and woman. Vytvořil muže a ženu. Let's see why. Podívejme se proč. Could you read it for us? Seems we working. Tedy 1. Mojžíšova 2. kapitola 19. verš. Když vytvořil Hospodin Bůh ze země všechnu polní zvěř a všechno nebeské ptactvo, přivedl je k člověku, aby viděl, jak je nazve. Každý živý tvor se měl jmenovat podle toho, jak jej nazve. Well, after Adam was made, poté, co Bůh vytvořil všechno živé, God decided he needs to have someone equal to him. It's correct. Yeah. Tedy Bůh vytvořil člověka a zjistil, že potřebuje někoho k sobě. But he hasn't made Eve now. A ještě nevytvořil ženu. Before he made Eve, než vytvořil ženu, he gave Adam a job. Tak dal muži Adamovi práci. So Adam's job was to give names to all the animals. A jeho prací bylo, aby pojmenoval všechnu zvěř, jak jsme tady četli, ptáky, všechno co živé. Because it means at first there was a work. Tedy nejdřív byla práce. And after this, a potom God will give a wife to him. Přišla žena. And by the way, this is it's a good thing for our young men here. A mimochodem, tohle je dobrý koncept pro mladé muže. The time for a wife. Je tu čas pro ženu. It's after you know where you stay in life. Ale ten čas pro ženu přichází až potom, co je práce, kdy ten muž najde své místo v životě. When you have your work. Když má svoji práci nebo podnikání. When you work in the vineyard of the Lord. Když pracujeme pro Pána Boha na té Boží vinici, jak se říká. Then you can take care of a wife as well. Potom je možné se zaměřit na ženu. But the order should be right. Ale to pořadí by mělo být správné. Well, was Adam the same? U Adama to bylo stejné. He was made and then he received a job. Byl stvořen, dostal práci. And then while Adam was working,
A potom, když pracoval, the Bible says this. Bible říká toto. Tak, jen trošku zlobí. A 1. Mojžíšova 2. kapitola 20. verš. Člověk tedy pojmenoval všechna zvířata a nebeské ptactvo i všechnu polní zvěř, ale pro člověka se nenašla pomoc jemu rovná. So Adam started his work. Tedy Adam začal pracovat. And he was looking at the animals. Díval se na všechna ta zvířata. And there were these both lions. A na všechny druhy. A couple. A couple. Yeah, na páry. Then he saw these both horses. A viděl koně, kobylu. Couple. Yeah. Then couples. A couple. Všechno bylo v párech. It's the same with the elephants. Viděl slona a slonici. And with the turtles. Želvu a želváka. And with the brachiosaurus. Nějaké ty dinosaury a dinosaurice. So they were all pairs. A říká si, to jsou všechno páry. And Adam was thinking. A myslel si, well, co to znamená? Who's my equal? Kde mám já toho druhého do páru? So Adam, he missed something in his heart. Něco mi tu chybělo. Něco scházelo v srdci. I mean, Adam was made perfect. Já už jsem říkal, že člověk byl stvořen dokonalý. But he had a lack of something. Ale něco chybělo. And then God, he made the biggest gift that a man ever could receive. A tak Pán Bůh mu dal ten největší dar, jaký vůbec kdy mohl dostat. After Adam felt this passion in his heart. Poté, co cítil tu určitou prázdnotu a touhu v srdci. Then it says here. Tak potom tady čteme. Uvedl Hospodin Bůh na člověka mrákotu, až usnul. Vzal jedno z jeho žeber a uzavřel to místo masem. A Hospodin Bůh utvořil z žebra, které vzal z člověka ženu a přivedl ji k němu. Člověk zvolal, toto je kost z mých kostí a tělo z mého těla, ať muženou se nazývá, vždyť z muže vzata jest. So finally God, he built Eve. Out of Adam. Pán Bůh vytvořil ženu z muže. And he brought Eve to Adam. A přivedl ženu k muži. Now I can think that Adam was pretty happy when he saw his wife. Já si dovedu představit, že Adam byl šťastný, když uviděl Evu. Finally there was someone who was equal to him. Najednou tu byl někdo, kdo mu byl rovný. He saw somebody who was built in his own image. Viděl někoho, kdo vypadal stejně jako on. So why did God wait so long? Proč Pán Bůh čekal? I mean, God has given him Eve directly when he was made. Proč Pán Bůh nestvořil člověka jako muže a ženu hned? You know, I think that God wants to show Adam something. Já se domnívám, že Pán Bůh chtěl Adamovi muži něco ukázat. Well, Adam, he was longing out for someone in his image. Adam nějakou dobu toužil po tom, aby měl vedle sebe někoho, kdo je mu podobný. This was the best way to show Adam how God loves the humans. A tím, že to Pán Bůh naplnil tu potřebu, tak ukázal, jaký vztah lásky má k lidem. When Adam had this passion in his heart, když Adam měl v srdci tu touhu, God made Eve. Pán Bůh vytvořil ženu. And Adam loved his wife. A Adam svou ženu miloval. Well, it was easier for Adam to understand about God. A pomohlo mu to pochopit, jakým způsobem se Bůh vztahuje k němu. God is the creator. Pán Bůh stvořitel. And he made man in his own image. A on vytvořil člověka ke svému obrazu. So he has a passion. A člověk měl touhu to make someone mít někoho in his own image. Ke svému obrazu. And he loved the humans. A aby ho mohl milovat. And now it's easier for Adam to understand the relationship between God and his humans. A najednou Adam mohl pochopit snadněji, jaký je vztah Boha k němu. When he's looking on himself and his wife. Když se díval na sebe a na svou ženu. Well, let's look to the next verse. Podívejme se na další verš. Proto muž opustí svého otce i svou matku a přilne ke své ženě a budou jedno tělo. Now this is what we call the secret of marriage. Toto nazýváme tajemstvím manželství.
Muž opustí svoji rodinu, své rodiče, můžeme říci, a připojí se ke své ženě. And the Bible says they both will become one flesh. A hovoří se tady, že budou jedno tělo. Oh, this is secret. To je to tajemství. But the good thing is that Paul will reveal us a secret as good as he can. Ale dobrá zpráva je, že v Bibli nacházíme vysvětlení, jak nejlepší můžeme mít. Look what Paul is saying. Podívejme se, co píše apoštol Pavel v listu Efeským v 5. kapitole ve verších 31 a 32. Proto opustí muž otce i matku a připojí se ke své manželce a budou ti dva jedno tělo. Je to velké tajemství, které vztahuji na Krista a na církev. Well, Paul is quoting this very first. Pavel cituje ten jeden z prvních veršů. And then he says that something to do with the relationship between God and the church. A říká, že to má co dočinění se vztahem Krista, Boha a církve. So it seems that God has given us a marriage to have a better understanding about him. Z toho tedy vysvítá, že Pán Bůh nám dal manželství proto, abychom chápali jeho vztah k nám. And by the way, do you know that he has given this in this marriage that there are very a lot of parables we can see. A ohledně manželství a vztahu Boha k lidem nacházíme hodně podobenství. Think about the time when Adam was made. Podívejme se na dobu, kdy byl Adam stvořen. So now we will have a look to Adam and his wife and to Jesus and his church. Díváme se na Adama a jeho ženu, na Ježíše a jeho církev. Well, Adam had this passion in his heart for his wife. Adam měl ve svém srdci touhu po někom blízkém. And God, he wants to make a wife for him. A Pán Bůh mu chtěl vytvořit pomoc. What did God do to Adam while making his wife? Co udělal Pán Bůh pro Adama tím, že vytvořil ženu? He put him to rest, right? A uspal ho. Right? V tu chvíli? Ano. And then? A potom? He opened his side. Došlo k nějakému zákroku chirurgickému, mu řekněme. He took something out. Vyňal z něho část jeho těla. And from this? A z té části he made Eve. Vytvořil Evu. You remember the story? Pamatujete si ten příběh? No one? Nepamatujete? But you remember this, yeah? Ano, pamatujete. Okay. Dobře. Well, now think about this. This was a way. Ale teď se nad tím zamyslete. Well, now think about Jesus. Ježíš. Jesus, he has his passion for his wife. Ježíš má touhu vůči své ženě. Well, who's the wife of Jesus? Kdo je Ježíšova žena? The church, right? Je to církev. So when God wants to make a church for Jesus? Tedy církev tady vzniká. What did he do with Jesus? Co má co dočinění s Ježíšem? Well, did he put him to rest? Pán Ježíš byl také uložen ke spánku. Oh, yes, he did. Ano. You remember when Jesus was hanging on the cross? Pamatujete si, když umřel, když byl na kříži? Jesus was put to rest. Ježíš usnul. Well, did somebody open his side? Otevřel někdo jeho bok? Oh, someone came and ano. Opened the side, right? Někdo přišel a probodl jeho bok. Well, what came out? A co vyšlo z jeho těla? Blood and water. Ano, krev a voda. Well, do you know that the church is made of the blood and the water? A zamysleli jste se někdy nad tím, že církev tvoří krev a voda? By the forgiveness of the sin. A odpuštění hříchů. And by the Spirit. A Duch svatý. Well, we will see this in our sanctification part. A my se tomu více budeme věnovat v tom tématu posvěcení, ale je to velmi zajímavé. It's the very same way. Je to stejný způsob. Adam received his wife as Jesus received his wife. Adam získává svou ženu, Ježíš získává svou ženu. And we will see a lot of parallels. Je tam řada paralel. Well, this mystery is great. To tajemství je veliké. But Paul says, I think it speaks about Jesus and his church. Ale apoštol říká, já to vztahuji na Krista a na církev. Now, I will tell you a little story. Popovídám vám krátký příběh. It was several years ago I was in Italy. Před 7 lety jsem byl v Itálii.
And in Italy I talked to a lot of young people about marriage. A tam jsem hovořil s řadou mladých lidí o manželství. And I'm not able to speak Italian, so I had a translator. Já nehovořím italsky, takže jsem byl tlumočen. And my translator, he was much older than me. A ten můj tlumočník byl mnohem starší než já. And he was married for many, many years already. A také byl mnoho a mnoho dlouhých let ženatý. And I asked the young people and say, when you have any questions, please raise up your hands. A tak jsem se ptal jako vždy, jestli máte otázky, zvedněte ruce, ptejte se. And now I was speaking about marriage. A hovořili jsme o manželství. And then there was one young man who rose his hand. A jeden mladý muž tam zvedl bystře ruku, rychle. And he asked, what is the marriage for? A ptá se, a k čemu že je manželství? And I was thinking. Já jsem se zamyslel. I said, well, you know, the marriage is for, you know, two people are stronger than one. A já jsem si říkal, no, ty dva lidé jsou silnější než jeden. And if they're so two people, they can show each other what is wrong in them or what is good. A ti dva, když jsou spolu, tak se mohou vzájemně podpořit, mohou se vzájemně i upozornit na to, co není dobré. So I was looking to my translator. Tak jsem se otočil na toho svého tlumočníka. My translator, he was looking to me. On se díval na mě. So go on. A říká, pokračuj, odpovídej. I was thinking, what? My translator just say go on. A já jsem říkal jako moment, tak jak je to? So I went on. A tak jsem tedy začal odpovídat. And he talked a little bit more about the purpose of marriage. Něco o tedy smyslu manželství. I looked to my translator. A znovu jsem se otočil na toho svého tlumočníka. He's an old married guy. He looked, a ten pán, dlouho ženatý pán, he looked back to me. Se díval zase na mě. He said, go on. Říká, pokračuj, pokračuj. And I was thinking, so why? Jsem říkal, co ještě řeknu? So I moved on. Tak jsem pokračoval. And I really quote everything that I know. A řekl jsem, odpovídal jsem a v té odpovědi jsem řekl všechno, co jsem věděl. What is marriage can be for? K čemu všemu může být manželství? And then I looked at him. Pak jsem se na něj podíval. He looked back to me. On se zase podíval na mě. He said, I move on. Říká, ještě pokračuj. And I said, well, I do not know anymore. Jsem si říkal, já už nic nenapadá. So he looked at me, so you're done? Takže už jsi skončil? I said, well, yes, I am. Já jsem říkal, jo, já už jsem úplně skončil. Then he stepped in front of the audience. Aha, dobře. And he translated. A on teď to celé začal překládat. And he just said, a on řekl, marriage is for sanctification. Manželství je pro posvěcení. And I was thinking, a já jsem přemýšlel, everything that I have count before was only part of sanctification. Všechno, co jsem předtím vyjmenoval, co jsem ze sebe dostal, bylo o posvěcení. And I was thinking, that old man is so wise. A já jsem si říkal, ten starý pán, on život prožil. And for many years I was thinking about this. A mnoho let o tom přemýšlel. And it's true. A měl pravdu. Marriage is for sanctification. Manželství tu je pro posvěcení. Well, let's see a little bit more. Posuňme se kousek dál. Let's read this in, Přečtěme si tady ten citát z knihy Kazatele. Vždyť jestliže upadnou, jeden pomůže svému druhovi vstát, ale běda jednomu, když upadne a nemá druhého, který by mu pomohl vstát, také jestliže dva ulehnou, bude jim teplo. Ale jak bude teplo jednomu? A jestliže někdo přemůže jednoho, dva před ním obstojí. A trojitá šňůra se nepřetrhne snadno. Well, I think what I really like in this quotation here. Když jsem si četl tento text, that it always speaks about these two. Hovoří se tu o dvou. But at the end it quotes three. A na konci o třech. It's the same in Czech, right? Yeah. Well, men and women muž can have the relationship. A žena mají vztah. This marriage. Jsou sezdaní. But you know when it will be really strong. Ale kdy to bude ještě silnější? When God is among them. Když je Bůh s nimi. So even the man and the woman should have a relationship with God. Muž a žena ještě mají sdílet vztah s Bohem. And then their relationship will fit very tight. A potom ten vztah je opravdu pevný. Let's go through. I poznal člověk svou ženu Evu a ta otěhotněla a porodila Kaina.
Tu řekla, získala jsem muže a tím Hospodina. Well, the Bible tells us now that Adam, he was, he did what with his wife? What is the word? Tady se říká v překladu z hebrejštiny se říká, že poznal člověk svou ženu. This is written in Czech as well. Je to v českém překladu. So what does it mean he recognized his wife? Co to znamená, že poznal ženu? Adam recognized his wife. Jak ji poznal? I mean, what does the Bible want to say? Co nám tady Bible chce říct? I mean, does it mean that Adam was in Eden? Neznamená to, že byl Adam v Edenu? And Adam was looking around Eden? Díval se po té zahradě? And while he was looking around the beautiful hills? Díval se na ty nádherné kopce, na tu přírodu? He said, "Oh, I recognize. This is Eve." A tamhle poznávám ji, to je přece Eva. Well, will a wife get pregnant from this? Otěhotněla by žena z toho? Hopefully not. Asi ne. Hopefully nowhere ever has a wife become pregnant because of this. Asi žádná žena by to nedokázala. Well, so what does the Bible means? Co nám tu Bible chce říct tímto slovem? Adam recognized his wife. Adam poznal svou ženu. That means Adam came so close to his wife as a man can ever come. Tedy ten, on jako muž přistoupil ke své ženě tak nejblíž, jak vůbec muž může k ženě přistoupit. They became one. Že se stali jedním. One flesh. Jedním tělem. So why could this be interesting for us? We know how it works. Proč nás to má zajímat, když stejně všichni víme, jak to funguje? Because it has something to do with our relationship to God. Protože to má co dělat s naším vztahem k Bohu. Let's read Paul. Podívejme se na to, co píše Pavel. Což nevíte, že kdo se oddá nevěstce, je s ní jedno tělo? Je přece řečeno, budou ti dva jedno tělo. Kdo se oddá Pánu, je s ním jeden duch. Well, Paul he shows us that a man and a woman can be one flesh. Pavel tady píše, že existuje způsob, jak muž a žena mohou být jedním tělem. But a man or a human and God. A člověk a Bůh. They can become one. Mohou také oni být jedno? Spirit. Jeden right. duch. Ano. So there must be a connection. Tedy musí tu být nějaká spojitost. So it seems that the marriage shall show us something. Tedy to manželství nám má něco ukázat. Well, what happened when man and woman become one? Co se stalo, když se muž a žena stali jedním? So one flesh. Jedním tělem. So the Bible says. Bible říká. That something starts to grow in Eve. Něco nového se objevilo, něco začalo růst. So Eve became pregnant. Eva otěhotněla. And finally she delivered a baby. A nakonec porodila dítě. Cain. Kaina. So that was the first baby. To bylo první dítě. So when man and woman became one flesh, když se muž a žena stanou jedním tělem, in the wife something will grow. V ženě něco nového začne. And it will deliver the fruit of the flesh. A přinese to ovoce těla. When a man and God became one spirit. Když se člověk a Bůh stanou jedním duchem, jedním v duchu bychom řekli. Who will become pregnant? Kdo otěhotní? Who is the symbol of Eve? Kdo symbolizuje ženu? Jesus or the church? Ježíš anebo církev? The church. The church. Církev, ano. So something will grow in the human. Něco vyroste. And then the human will deliver. A potom se narodí. The fruit of the flesh. Ovoce těla. The fruit of the spirit, right? Ovoce ducha, správně? It will be the fruit of the spirit. Je to ovoce ducha. That means when a man will come God as close as he can. Jestliže se člověk dostane tak blízko k Bohu. The Bible says we are one spirit. Kdy Bible říká, že jsou jeden duch. Then something will grow in us. Pak něco v nás roste. That finally will bring out the fruit of the spirit. A nakonec to přinese ovoce ducha. So what is the fruit of the spirit? Co je ovoce ducha? Ovocem ducha je pak
láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost. These are the things that will grow in us. To jsou hodnoty, které v nás rostou. Not by trying to get these things. Ne tím, že se snažíme nějakým způsobem je vytvořit, but by connecting to God. Ale tím, že se přiblížíme k Bohu. So if we have a very close relationship to him. Máme s ním velmi úzký vztah. If we are one spirit with him. Že jsme s ním jeden duch. You know, sometimes we try to force ourselves to bring out these fruits. Někdy se snažíme tyhle ty dary ze sebe vydolovat. But this will never work. Ale to nefunguje. These fruits are fruits of the spirit. Protože toto je ovoce ducha. So the spirit will do this in us. Duch to v nás činí. So this is like man and woman became one. Muž a žena se stávají jedním. This is the very same. Je to velice podobné. To come close to God. Nejtěsnější spojení s Bohem. And do you think that this is a beautiful picture that God is using? A není to nádherný obraz, který Pán Bůh používá? I mean the picture of man and woman become one. Obraz a skutečnost, kdy se muž a žena stávají jedním. This is a beautiful thing. Nádherný obraz. And this one now is God using to explain the relationship to him. A Pán Bůh tento obraz aplikuje na vztah svůj k lidem. It shall be something beautiful as well. Ukazuje nám něco nádherného. So that we are very close to God. Abychom byli velmi blízko Bohu. Very intimate. Aby to byl velmi intimní vztah. And then something in us will grow. A něco začne v nás růst. And this will be the fruit of the Spirit. A to, co roste, je ovoce ducha. So we need to recognize the Lord. A poznáme víc, poznáme Pána. Go to Ozea. Ozeáš, 2. kapitola, verše 21 a 22. Zasnoubím si tě na věky. Zasnoubím si tě spravedlností, právem, milosrdenstvím a slitováním. Zasnoubím si tě věrností a poznáš Hospodina. Well, this is the same word here in Czech to recognize the Lord. Yes. Yes. Je tu stejné slovo použité poznáš. So God is using the same. Pán Bůh dělá stejnou věc. I want to engage to you. Chci, aby v tobě něco rostlo. I want that we both may be one. Chci, abychom my byli jedno. And then you will recognize the Lord. A když se to stane, tak poznáš Hospodina. So what will happen if you recognize the Lord? Co se stane, když poznáš Hospodina? We jump a little bit further in Hosea. Podívejme se dál v Ozeáši, v 6. kapitole ve 3. verši. Poznávejme Hospodina, usilujme ho poznat. Jako jitřenka, tak jistě on vyjde. Přijde k nám jako přívaly dešťů a jako jarní déšť, jenž svlažuje zemi. So this is the waiting for the latter rain. To je poselství ohledně pozdního deště. Are we waiting today for the latter rain? Na který čekáme. Oh yes, we need the latter rain. Potřebujeme pozdní déšť. If we want to finish the work on this earth, we need to receive the latter rain. Aby dílo mohlo být tady na zemi dokončeno, potřebujeme takzvaný pozdní déšť. So what do we need to do to receive the latter rain? Co potřebujeme udělat, abychom ho obdrželi? We need to recognize the Lord. Potřebujeme poznat Pána. That means we need to come him as close as we can. Potřebujeme se k němu přiblížit, jak to nejvíc je možné. So our life needs to be really tied up to God. Náš život potřebuje doslova být připoután, přivázán k Bohu. To have some time with him. Potřebujeme s ním trávit čas. I mean there are a lot of good things that you can do. Je spousta dobrých věcí, které můžeme dělat. You can read the Revelation and you can memorize it. Můžete například si přečíst knihu Zjevení, naučit se jí z paměti. And the whole book of Daniel. Celou knihu Daniele. And you can know our sanctuary message by heart. Můžete znát texty z paměti, můžete je mít v srdci. You can understand the temple in Ezekiel. Můžete pochopit chrám u Ezechiele. And this is all good. Všechno to je dobré. But the most important thing. Ale to nejdůležitější. That you spend time with God. Je, abyste trávili čas s vaším Bohem. That you are close with him. Abyste mu byli blízko, nejblíž.
Because remember, protože pamatujme, the Pharisees, they know more about the Bible than we. Farizeové znali Bibli mnohem lépe než my. But they missed the relationship. Ale unikl jim ten vztah. And so they do not receive the latter rain. A neobdrželi pozdní déšť. And there was no love in their hearts. V jejich srdcích nebyla láska. And this can be our problem too. Tohle může být i náš problém. We can have a lot of knowledge. Můžeme mít veliké a rozsáhlé vědomosti. But we can miss the relationship with God. Ale může nám uniknout vztah s Bohem. And then the latter rain will fall one day. A jednoho dne přijde pozdní déšť. But not on us. Ale mine nás. And we really need it. A my ho zoufale potřebujeme. Synové Sionu, jásejte a radujte se v Hospodinu svém Bohu. Protože vám dal učitele spravedlnosti. Seslal vám déšť, podzimní i jarní déšť jako na počátku. Poznáte, že jsem uprostřed Izraele a že já, Hospodin, jsem vaším Bohem a nikdo jiný. Můj lid nebude nikdy zahanben. Let us as a church really longing out for this. Jako církev tušme potom. If you want to help the church to have the correct course, if you want to help the church to have the correct course, když chcete pomoci církvi, pomoci sboru, aby držela ten správný směr, start here. Začněte u sebe. Tie yourself to God. Doslova připoutejte se k Bohu. Spend time in the morning. Trávte s ním čas ráno. Spend time in the evening. Večer. Spend time while you're driving. A buďte na něho obráceni, když řídíte, jedete autem. Whatever you do, think about God. Cokoliv děláte, mějte na mysli Boží zájem. Talk to him. Hovořte s ním. This means to be close and tied up with him. Tím se buduje ten nejbližší vztah. That you will think about his word, think about his commandments, budete think about přemýšlet his... o něm, přemýšlet o jeho slově, žít ho. As the Bible says, day and night. Jak Bible říká, vstávaje, lehaje. And then you will be ready for the latter rain. Dnem i nocí, a tím se připravíme na pozdní déšť. And if you are ready, a jestliže jsme připraveni, you will help the church to make the next step. Tak pomůžeme i ostatním, pomůžeme sboru i církvi udělat další krok. So sometimes we criticize the church. Je řada věcí, které kritizujeme v církvi. But it's enough. Ale začíná to u nás. It can be that the problem is here. Ten problém počáteční je v nás. But God, he gives us a very beautiful picture about his relationship to us. Pán Bůh nám dává ale krásný obraz svého vztahu k nám. When he said it's like an engagement or marriage. Kdy říká, je to zasnoubení a manželství. I want to show you something. Něco vám ukážu. We go to the next verse. Podíváme se na další verš. Mm-hmm. Vždyť vás žárlivě střežím Boží žárlivostí. Zasnoubil jsem vás jedinému muži, abych vás jako čistou panu odevzdal Kristu. Well, Paul says, I have engaged you to Christ. Apoštol tady píše, já jsem vás zasnoubil jedinému. And I was, two weeks ago I talked to a pastor. Před dvěma týdny jsem hovořil s kazatelem. And he told me about the old word for engagement. A on mi vysvětloval staré slovo, kterým se označovalo zasnoubení. Is it Jews are still using this? Židé to slovo ještě používají. The word is kiddushin. To slovo je kiddushin. And kiddushin means. A to znamená sanctification. Posvěcení. Interesting, huh? Zajímavé. The word for it is sanctification. Je to stejné slovo, které označuje posvěcení. So men and women, the symbol of the marriage. Tedy muž a žena. Is a symbol for the relationship between God and his church. Mají být manželstvím posvěcení, což je symbol vztahu Boha k církvi. And means sanctification. A to znamená opět posvěcení. And I think this is exactly what it is for. Je to stejné téma. When we talk about our marriages, když hovoříme o našich manželstvích, the marriage has a special reason. Tak to manželství každé má zvláštní smysl. That husband and wife will help each other to grow in the sanctification. Muž a žena si mají pomáhat vzájemně k posvěcení. That's what God wants to do with you. To jim Pán Bůh ukládá. And now by knowing this, that the marriage is a symbol for God and his church.
Tedy manželství je obrazem vztahu Boha k církvi. I just want to show you some Bible verses that are interesting to study in this view. Podíváme se ještě na pár biblických textů, které toto dotvářejí. At first we go to a very famous marriage in the Bible. Podívejme se na ten nejznámější příběh o svatbě v Bibli. You all know the story is the marriage in Cana. Znáte ten příběh o svatbě v Káně? So we will go to John 2. Tak se na to hned podíváme. And we will read the next three slides just one after another. A přečteme si verše u Jana v 2. kapitole, kde se hovoří o tom, že třetího dne byla svatba v Káně Galilejské. Byla tam Ježíšova matka. Na svatbu byl pozván také Ježíš a jeho učedníci. Když se nedostávalo vína, řekla Ježíšovi jeho matka, už nemají víno. Ježíš řekl, co to ode mne žádáš? Ještě nepřišla má hodina. Matka řekla služebníkům, udělejte cokoliv vám nařídí. Bylo tam 6 kamenných nádob určených k židovskému očišťování. Každá na 2 až 3 vědra. Ježíš řekl služebníkům, naplňte ty nádoby vodou. I naplnili je až po okraj. Pak jim přikázal, teď z nich naberte a doneste správci hostiny. Učinili tak. Well, when the master has tasted the water now, a když ten, jak je tu řečeno, správce hostiny ochutnal tu vodu, what did he figure out? Co řekl? Co zjistil? Oh yes, it was the best wine ever. Že to je nejlepší víno, jaké pil. So the water became wine. Ta voda se mezi tím proměnila ve víno. Now this speaks about a wedding. Hovoří se tady o svatbě. And now the wedding is a very special thing. A každá svatba by měla být zvláštní. Because when the wedding or the marriage is a symbol for Jesus and the church. Protože manželství je tedy symbolem, obrazem vztahu Boha k jeho církvi. Then in this story it should have something to do directly with us. Tedy potom tento příběh má také co dočinění s námi. Now when Jesus and his disciples were on this feast, on this wedding, Ježíš a jeho učedníci byli na té svatbě. Mary came to him and she said, they have no wine. Matka Ježíšova, Marie, přichází a říká, nemají žádné víno. So the problem of the people was they had no wine. They were out of wine. Je tu problém, nemají co pít. What did Jesus answer? A jaká byla Ježíšova odpověď? My hour has not yet come. Říká tam, ještě nepřišla má hodina. And then Mary said, a potom Marie pokračuje, to the servants, už se neobrací k němu, ale ke služebníkům, do whatever he will tell you. Uděláte všecko, co vám přikáže. And so finally they moved out and out there were 6 big pots of water. A nakonec tedy tam je 6 nádob plných vody. And then Jesus turns this water to wine. A Ježíš během toho proměňuje vodu ve víno. Well, this is a little bit strange. Je to trochu divné, zvláštní. Jesus said, my hour is not yet come. Ježíš říká, moje hodina ještě nepřišla. But directly afterwards, ale v zápětí, he transfers his water to wine. Mění vodu ve víno. So what did Jesus mean when he said, my hour is not yet come? Co to znamená? Co tím chtěl říct? Moje hodina ještě nepřišla. Well, for everyone who make notes, pro všechny, kteří si dělali poznámky, you can just link to John 13, verse 1. Si mohou to spojit s Janem 13, první verš. And John 17, verse 1. A Jan 17, první verš. Jesus speaks about his sacrifice. Ježíš hovoří o své oběti. When he died on the cross. Kdy umírá na kříži. Now my hour has come. Tam říká, přišla moje hodina. So when Mary asked him, když tedy Marie ho prosí nebo ho informuje, well, they have no wine, nemají víno. Jesus said, my hour is not yet come. On říká, ještě nepřišla moje hodina. It's not time for me to die. Pro mě ještě není čas umřít. But then he moved out, ale potom vychází to these big water pots, a přikazuje jim naplnit ty nádoby vodou, and he turned water to wine. A mění vodu ve víno. What was this water for? Na co byla ta voda?
For cleansing, yes. Na očišťování. So whenever the people they want to move to the marriage, když tedy lidé chtěli postoupit nebo vstoupit do manželství, whoever wants to join this feast, kdokoliv chtěl se připojit k té slavnosti, should wash there. A se musel tam umýt. And then he is allowed to go in. A pak mu bylo dovoleno vstoupit dovnitř. Well, but now Jesus has turned this water to wine. Ale teď Ježíš proměňuje tu vodu ve víno. When the people will go to the marriage, když lidé přicházejí na svatbu, and they want to wash, a mají se umýt, this is pure grape juice, je wine. Tam nejlepší víno. Can you wash in this? Dá se v tom umýt? Yes, thank you. Kroutíte hlavou? Maybe yes. Možná. Indeed. When everybody who wants to join the wedding of the Lamb, každý, kdo se chce připojit ke svatbě Beránkově, needs to be washed in this wine. Potřebuje se umýt v tom víně. Because the wine is a symbol for, protože to víno je symbolem, the blood of Jesus. Ježíšovy krve. So if you ever make those plans in your life that you want to join the marriage of the Lamb, když tedy plánujete a chcete se připojit ke svatbě Beránkově, wash yourself in the wine. Umýjte se ve víně. In the blood of the Lamb. V krvi Beránkově. Říkáme-li, že s ním máme společenství a přitom chodíme ve tmě, lžeme a nečiníme pravdu. Jestliže však chodíme ve světle, jako on je ve světle, máme společenství mezi sebou a krev Ježíše, jeho syna, nás očišťuje od každého hříchu. So well, everybody who wants to join this wedding needs to be washed. Každý tedy, kdo se chce připojit k té svatbě, kdo tam chce být, se potřebuje umýt. So this wedding or the marriage, there are two big symbols inside. Jsou tu tedy dva velké symboly. One is a cleaning. První je očištění. And the second one, a druhý, that we have read before, to už jsme četli předtím, was that something must grow in him. Něco v nás roste. So this marriage of man and woman, to manželství mezi mužem a ženou, speak about two things. Hovoří o dvou věcech. One symbol, jeden symbol, is the purification, je očištění. And the other symbol, a druhý symbol, is what we call the sanctification, je to, čemu říkáme posvěcení. To grow the fruit of the spirit. Kdy roste ovoce ducha. And these both things fit together here. A obě dvě věci se doplňují, pasují k sobě. So whenever we read in the Bible some texts about marriage, engagement or things like this, když tedy čteme v Bibli nějaké texty o zasnoubení, o manželství, the Bible wants to tell us something about our relationship with God. Bible nám říká něco o našem vztahu s Bohem. And I want to show you something more. Ukážu vám něco víc. Well, as we have said already, this, jak už jsme si řekli, this marriage is a symbol. Manželství je symbolem. The symbol is given in our marriages. A tím symbolem mají být všechna naše manželství. Is it daily we might have an idea about the relationship from God to us? Kdy ten vztah náš má co dočinění s naším vztahem k Bohu. And if you read now the Bible with this view, a když čtete ty biblické texty z této perspektivy, then think about the message in the text we will read right now. Tak mějte na paměti poselství textu, který si přečteme právě teď. So Lubos will read two slides now. Přečteme si text, který je na dvou slidech. And please try to grab the story exactly. Yeah? A prosím vás, soustřeďte se na to. Když si někdo vezme manželku, ale poté, co s ní bude spát, se mu znelíbí a tak ji začne očerňovat a pomlouvat. Vzal jsem si tuto ženu, ale když jsem se s ní spojil, zjistil jsem, že není pana. Pak ať otec s matkou té dívky přinesou důkaz jejího panenství ke stařešinům do městské brány. Otec dívky ať stařešinům řekne, dal jsem svou dceru za ženu tomuto muži. On si ji ale zprotivil a teď ji očerňuje. Prý zjistil jsem, že tvá dcera není pana. Zde je ale důkaz panenství mé dcery.
a rozestřou její roucho před stařešiny města. Stařešinové města pak onoho muže vezmou a potrestají ho. Well, this is a story here from the Old Testament. To je příběh ze Starého zákona. Now, there was a man and his wife. Máme tady muže a jeho manželku. But this man was a very bad man. A ten muž, to je špatný muž. Because he was an accuser. Protože obvinuje. So there was something wrong in this marriage. Něco v tom manželství nefunguje. And so this man accused this wife. Muž obvinuje ženu. And said, you know, in the night of our marriage, she was not a virgin. Tvrdí, že není pana. And now, so what to do? Co s tím? Well, so now they went to there was a judgment court. Tam se hovoří o něčem, co bychom mohli nazvat soudem starších. And they pushed the poor wife in front. A oni tam přijdou. And she was standing there between the elder. A ta žena tam stojí před těmi staršími. And now the accuser said. A ten muž ji obvinuje. She was unclean. Ona je nečistá. So the marriage is not guilty or no, it's not right. To manželství nefunguje v tu chvíli. So what to do now? Co s tím? Now the wife cannot defend herself. Ta žena se nemůže obhájit. But her parents moved on now. Ale do hry vstupují její rodiče. They went back home. Vrátí se domů. They take the box. Vezmou krabici. Where the blanket of the marriage night is in. Vezmou krabici z té s prostěradlem z té první noci. Can you think about this? Zamyslíte se, když se nad tím zamyslíte? And they brought in front of all the elder, all the judgment court. Přinesou tuhle tu věc před všechny starší. Then they fold out the blanket. Rozbalí tam, jak je tam napsáno, rozestřou její roucho. And they show the blood sprinkles on it. A ukážou důkazy. They say, this is a sign. Toto je důkaz. She was a virgin. Byla to pana. She's clean. Byla čistá. Nobody is allowed to accuse her. Nikdo si nesmí dovolit ji beztrestně obvinovat. Must be very hard moment for this girl, by the way. To je velmi delikátní situace, která je tady popsána. But anyway, finally she was set free. Ale nakonec je její čest obhájena. And the accuser, a ten, kdo ji obvinil, he received a judgment. Je potrestán. Well, what is this a symbol for? Co to všechno symbolizuje? Who is the accuser? Kdo je ten obviňovatel? It's the devil, right? Je to ďábel. And sometimes we had made a bad connection with him. A velmi často se nám stává, že máme s ním docela blízké vztahy. And so we made very bad things. A děláme špatné věci. And at the very end everybody of us will be in front of a judgment court. A ostatní se shromáždí k soudu. And we will be guilty except. A my budeme, a my také neseme vinu. There is this white blanket. A pokud někdo jiný nepřinese důkaz. With blood on it. A s krví. If our garments, jestliže naše oblečení are cleansed in the blood, se očistí v krvi. Then we are not guilty in the judgment court. Potom před tím soudním tribunálem nebudeme shledáni vinnými. And the judges, the elders, will set us free. A ti starší, jak je tady napsáno, stařešinové, nás shledají nevinnými. So this means that our relationship with God. To znamená, že náš vztah s Bohem. Means that because every one of us is a sinner. A je ovlivněn tím, že každý z nás je hříšný. And we are literally worse. So prostitutes. A my jsme všichni padlí. So how can we ever become clean again? Jak můžeme být očištěni? Well, it was by the blanket and najděte blood. Důkaz krve. Do you realize that Jesus has said in the Bible that a whore can be a virgin, can become a virgin? Všimli jste si, že Pán Ježíš hovoří o tom, že padlá žena, nevěstka se může stát panou. This is not possible here. Tady v našich možnostech to není. But in Hosea, for example, ale třeba u Ozeáše, it says that God exactly wants to do this with us. Je psáno, že Bůh to může učinit. We are accused. My jsme obviněni. And yes, we are all
guilty. A my všichni jsme vinni. But we will be saved. Ale můžeme být spaseni, zachráněni. If the blood of the lamb has jestliže krev beránka has cleansed our blanket. A vyčistí naše roucho, jak je tam řečeno. Has cleansed our garment. Naše oblečení, chcete-li. So whenever there are some quotations in the Bible about marriage or engagement, když tedy čteme v Bibli něco o zasnoubení, o manželství, it has something to do with the relationship between God and us. Má to vždycky co dělat něco se vztahem nebo týká se to vztahu nás k Bohu. Because this is what marriage is for. Protože o tom je manželství. To understand God better. Abychom lépe rozuměli Bohu. And I want to show you the last few quotations. Ukážu vám ještě pár obrázků a textů. Užívej života se ženou, kterou jsi zamiloval, po všechny dny svého pomíjivého života. To ti je pod sluncem dáno po všechny dny tvé pomíjivosti. To je tvůj podíl v životě při tvém klopotném pachtění pod sluncem. Well, the marriage is not only a picture. It is not only a picture, but it's a blessing. Manželství to není jenom obraz, to je také a má být velké požehnání. Yes, if a marriage is bounded with these three wires. Protože to manželství má být spojeno třemi, jak bylo řečeno, šňůrami. Husband, wife. Muž, žena, manžel, manželka. And Jesus. A Ježíš. Then we can receive every day this blessing from it. Potom můžeme každý den prožívat požehnání. And we can grow by seeing this picture. A můžeme v tomto obraze růst. So while the man is a picture for Jesus, je to obraz Ježíše. The wife is a picture for the church. Ježíš jako muž, žena, církev. But we will talk about this tomorrow. Budeme o tom více hovořit zítra. For today we shall just know it. Is this a picture and this a blessing? Dnes večer bych rád, aby ve vaší mysli zůstal obraz, o kterém jsme hovořili, a ve spojení s požehnáním. And look what God is saying. Bible říká, kdo našel manželku, ten našel štěstí. Hospodin jej svou přízní obdařil. So it is a blessing to receive the right partner. Je to požehnání dostat toho správného partnera, najít ho. And for the man, try to be a good picture of Jesus. A každý muž má udělat všechno pro to, aby byl nejlepším obrazem Ježíše Krista. And for the woman, for the wife. A pro ženu, pro manželku. Try to be a good picture of the church. Je to o tom, aby byla co nejlepším obrazem Božího lidu. Because God wants to, God wants to bless you. Protože Pán Bůh nám chce požehnat. And especially in these days where we live today. A zvlášť pak v této době, ve které žijeme. The marriage is heavily attacked. Kdy manželství je pod těžkým útokem. Today a lot of countries, especially in the Western world, try to bring the marriage out of order. A ve většině zemí takzvaného západního světa je manželství v troskách. But in our church, people shall see in our marriage the picture from God and His church. Ale u nás v našich řadách by lidé měli vidět manželství, které funguje jako obraz Krista a jeho církve. Manželství, ať mají všichni v úctě, a manželé, ať jsou si věrní. Let us be true in this. A řekněme si to otevřeně. Let us show the world this picture. Ukazujme světu tento obraz. That when they see your marriage, když uvidí vaše manželství, that they can say God is good. Aby mohli říct Bůh je dobrý. They see the picture of Jesus and the husband. Aby viděli obraz vztahu Krista a jeho lidu. And the picture of the church and the wife. Obraz církve jako ženy, manželky. And they can say God is good. A mohou říct ano, Bůh je dobrý. So let your light shine in these days. Ať tedy světlo vám svítí. And today and especially in the next years it will be a great testimony. Aby to bylo velkým svědectvím dnes i zítra. Because the most people in the world do not know about marriage. Protože většina lidí na tomto světě nemá ponětí o tom, jak má manželství správně fungovat. They do not know what it is for. Nevědí, proč vlastně existuje. Sometimes they see there's a blessing. Někteří chápou, že by mělo být hezkým a příjemným a požehnaným. And they enjoy it. Abychom si ho užívali. But they are not blessed by the pure picture. Ale oni nejsou požehnáni v plnosti. And I think. A já se domnívám.
That God has given us the most beautiful picture that he could give us. Že Pán Bůh nám dal nejkrásnější obraz, který nám mohl dát. I mean something better God haven't even could choose. Nic lepšího nám nemohl vybrat. Two persons. Dvě osoby. Will become one. Se stávají jednou. And they both help each other to grow. A obě si společně pomáhají růst. Closer to the Lord. Aby byli spolu blíž k Bohu. While everyone has his own role in this marriage. A přitom každý z těch dvou má svoji zvláštní nezastupitelnou roli. Well, and about this role. A o té roli. We will talk tomorrow. Budeme hovořit zítra. So let us close with a word of prayer. Uzavřeme tedy prosím náš večer krátkou modlitbou. Do we want to rise? Jestli můžete povstat, prosím. Thank you. Our dear heavenly Father. Náš drahý nebeský Otče. We're so thankful for your marriage. Děkujeme ti za manželství. You have given us this beautiful picture just to show us how much you love us. Dali jsi nám ten úžasný obraz proto, aby si nám ukázal, jak moc nás miluješ. And Father, we want to understand you more and deeper. Otče, my tě chceme rozumět více a hlouběji. We want to ask you for a blessing for our marriage. Prosíme tě o požehnání našich manželství. That we can be a blessing for each other. Abychom mohli být jedni druhým požehnáním. That our husbands and wives may grow in you. Že kdy manželky a manželé mohou spolu růst k tobě. And that the children may experience a wonderful picture. Aby i naše děti mohly zažívat tento nádherný obraz. And that everyone from outside might see that you are in the midst. Aby všichni zvenku viděli, že ty jsi uprostřed nás. So that today in a very stormy time, v dnešní bouřlivé době, where everything is attacked, kde všechno všude se rozpadá, and people try to destroy the marriage, ďábel ničí manželství. Please let us let our marriages shine like a star in the night. Dej, aby naše manželství svítila jako hvězdy na nebi. Please bless us that we might be a blessing. A požehnej nám, abychom my se mohli stát požehnáním. And on this way, please help us to understand you more and more. A na této cestě nám pomáhej ti rozumět více a lépe. For your glory. Pro tvoji slávu. In the name of Jesus we pray. V Ježíšově jménu se modlíme. Amen. Amen.